Blockchainová technologie je v médiích nejčastěji spojovaná s virtuálníma měnama, jako je Bitcoin anebo Ethereum. Daleko méně se už ale mluví o tom, že nám tahle ta fascinující řada písmen a čísel dokáže pomoct vytvářet virtuální kontrakty anebo sledovat to, odkud pochází naše jídlo. Jmenuji se Bára, zvu vás do Opera na Žárovky a budeme si vyprávět přesně o tomhle.